school. Pro one month. Já jsem Martin Louta. Chtěl bych se zeptat na váš názor vůči homosexuálům, protože médií probíhá hodně název toho, že nesouhlasíte s Lákary a Tuvalem. Tak jestli byste k tomu uvíc na pravou míru, jak to vlastně je zrekapitulovat váš názor na to, protože vy na tom žádná sexuální dítě nevíte. Dobře. Ve věci Love Parade musím říct tři momenty. První, že nesouhlasím s arrogantní exhibicí homosexualismu v ulicích. Za druhý, nesouhlasím s arrogantní exhibicí jakékoliv sexuality, i hetero v ulicích. Tak jsem na to odpovídal už tehdy. A za třetí, tehdy konflikt nevzniknul kvůli tomu, jestli někomu se líbí lávkary nebo ne, ale jestli konzervativní primátor tomu má dávat záštitu města, autority města, anebo ne. Kolem toho vzniknul tehdy spor a kolem ničeho jiného. Nikdo to nechtěl zakazovat. Jenom se vedlo, jestli by to třeba, kdyby byl primátor zelený, tak je to v pořádku. To souvisí s jeho programem. Ale on byl zvolený jinýma voličima na základě jiných ideí. A nevěřím tomu, že oni ho volili kvůli tomu, aby jejich jménem dával záštitu. Něčemu takovému. Čili to je druhá věc. A třetí věc. Mám to říct, já to řeknu. Tak já myslím, že jste to leckerý už zaregistrovali. Nechal jsem se svým přáteli vymyslet, zkonstruovat, uvařit a prodávat speciální krásné růžové pivo Hukvičák. Jehož vyhlas oblétl celý svět a vařilo se letos znova. A co se týče ještě obecně na téma, když jste řekl homosexuálové, debata kolem registrovaného partnerství. Strašně obtížně jsem vysvětloval pro mě naprosto triviální věc. Debata o registrovaném partnerství se vedla špatně. Vedla se tak, jako kdyby byla tady osa X, čili nula, a postavení homosexuálu bylo minus jedna a my všichni jsme žili na nule. A v tu chvíli bylo logicky říct, proč oni mají minus jedna, to je diskriminace, ať mají nula jako my všichni. To není pravda. Situace je jiná a byla jiná. Nula byli všichni, což jste tady vy všichni, že jo, svobodní, plus jedna byli manželé a na nule byli i homosexuálé, ne minus jedna. A oni chtěli být taky plus jedna. Oni chtěli být státní institucí. Manželství není institucí on, ona. Manželství je trojúhelník, on, ona a stát. To je státní instituce. To je smlouva se státem. Stát této instituci přiznává významná privilegia a něco od ní chce a žádá. A nesplnění podrubuje sankcí, protože to odpovídá jeho nějakým prioritám. Sporným. Umíme si představit, že důsledný libertarián by požadoval odluku manželství od státu, ať si teda spolu udělají smlouvu, jako kdokoliv jiný. Ale neumím si představit, že by liberál nebo libertarián chtěl zavést znovu další státní instituci. A to registrované partnerství. Protože proto není dostatečná tíha argumentů, která by přesvědčila, jaký veřejný zájem to nese. To si někdo pletl symbolický význam společenského uznání nebo něčeho takového, jako kdyby bylo třeba.
privilegovanou, preferovanou, institucionalizovanou státní strukturou. A proti tomu jsem tehdy psal a protestoval a evidentně neúspěšně a v tom mě fakt už tenkrát nikdo nepochopil.